zdobit, jakože ne zdobit, ale jakože zdobit náš dům. Takže kdo se těší na dnešní video s volmasama, takže volmasy budou, ale komu to jsem neřekla tady na tím videu, takže volmasy budou, ale budou vycházet 15:00 a kdo bude se těšit na naše volmasy, ať se dívá, dejte na video like, odběr a sledujte mě. Ahoj! Ahojte lidi, vítám vás u dnešního videa. Jenom jsem chtěla pro začátek oznámit, že budou vycházet vodmasy budou vycházet, takže se těšte na videa z vlogmasu a z Vánoc. Kdo je zvyklý, že to budou dětské vlogmasy, teď to budou dospělé vlogmasy, co děláme my dospělí. Ale bude se to týkat těch, kdo se na mě dívá, nebo kdo se dívá na vlogmasy, děti a tak. Toto bude dětský vlogmas i pro dospělé, i pro děti. Můžu doporučit, že dnešní video bude o tím, jak budeme zdobit náš dom. A kdo ví, že dnešní video bude o tím, jak budeme zdobit náš dom a Vánoce a vlogmasy. Takže bude video o tím, budou vycházet videa každý den, ale budu to muset nastříhat a tak a to se dá hodně práce, takže video vždycky nastříhám na těch 15:00 a vždycky bude video každý den, co děláme o Vánocích a tak. Se máte na co těšit, takže a kdo není zvyklý na to, že prostě budou vlogmasy, tak prostě, ten vy musíte pochopit, jsem maminka 4 dětí a chodím s nimi i na procházky ven, teď jsme třeba na hřišti. A musíte mi pochopit prostě situaci, že ty děcka prostě neumí poslouchat na Vánoce a dá se to víc složitý, jo? Takže se uvidíme u dalšího videa.